Rusokolná etiketa, jdeme tančit. Dámy a pánové, jestli teďka jíte, obědváte, večeříte, snídáte, tak vám svou dobrou chuť. Fuli se pojedeme rád, OK? Etiketa, jdeme tančit, gentlemani. 3, 2, 2, 3. No, hej, hele, v tom případě já si jdu pro jídlo, jo? Okay. Vyber mi prosím jméno Okajšám. Mím prosit? Dnešní díl by mohl být jen takovým lehkým opakováním vědomostí a dovedností nabitých v tanečních. Gentlemen. Tanečních stylů je celá řada a každý z nich má své kouzlo. My se dnes zaměříme na společenská pravidla, související především s klasickými tanečními styly. Takže hezký večer, dámy a pánové, pojďte, já vás požádám, udělejte kroužek. Dojíst. Taneční kurzy bývají příležitostí osvojit si, kromě umění tance, i základní pravidla společenského chování. Pro některé z nás byly taneční utrpením, ale pravidla, která jsme si tam osvojili, si přece pamatujeme dodnes. Například správné oblečení. U chlapců je to tmavý oblek, často ten první, motýlek a bílé rukavice. To děvčata a jejich maminky obvykle mají šatu vícero. Jedny krátké, na vlastní kurz, další o něco honosnější, na prodlouženou, a případně ještě třetí, ty nejhonosnější, na ples nebo také věneček. Jak nevhodný šatery, jsou krásný a mě strašně slušej. Sluší, ale do taneční vhodné nejsou, možná třeba na diskotéku a do taneční... Hej, jde vidět píča, ne, tyhle? Raději by žvíkačky. Tak, tady se prosím ještě zadejte, připravte se k tanci. A raz, dva, tři... Já jsem nikdy v životě nebyla taneční čet. Nikdy, nikdy. Dva, dva, tři... Někteří zkušení lidé říkají, že zvládnutí tance patří Bravo, ke všeobecnému vzdělání. Druhá, dva, tři, dozadu, dva, tři. I nám se v tanečních pohybovali ruce. Proto no? Mládenci předepsáni... Ale sorry, že rozkáču do toho videa, ale já mám od 9 skrimy. Takže to pravděpodobně nestihnu už. Tak se mi krásně. Ani. Jo. Díky čete za otázky, za konverzaci, díky za hry, Dané, a jo, dáme zítra, když tak. Jo, můžeme dát zítra, no. Čus, mějte krásně. Čus všichni, čau. Jo, díky moc. Čau všichni, čus. Je to onej kuk. Tradičního slavnostního pánského oblečení. Jejich použití na plese už nebývá obvyklé. A hned v úvodu důležité pravidlo. Ať tančíme jakýkoliv tanec, třeba polku, valčík. Vals, valčík, slow fox, quickstep, tango, rumbu. Děkuji. Ať tedy tančíme jakýkoliv tanec, dbáme na správné taneční držení a pánova ruka nesmí nikdy klesnout do společensky nepřípustných míst. Tak to už je příliš. Existují různé druhy plesů. Zatímco takzvaný reprezentační ples může mít lecjaká škola nebo leckterý spolek, ty honosnější se nazývají gala nebo benefiční, až po ples opeře. Na některé plesy se dostaneme pouze na základě pozvánky, na jiné si můžeme běžně koupit vstupenku. U dobře organizovaných plesů mají všichni rezervovaná svá místa a dokonce existuje i seznam spolustolovníků. OK. Tak tedy hezký a příjemný večer, dámy a pánové, dovolte mi, abych vás přivítal na plese v našem sále. Takové plesy bývají zahájeny proslovy pořadatele nebo efektním skupinovým přetančením. Nesluší se tančit nebo dokonce jíst dřív, než je ples slavnostně zahájen. Na plese zúročíme všechna společenská pravidla, o kterých jsme kdy hovořili, a to v jejich nejdokonalejší podobě. Ples je totiž vrcholnou událostí společenské sezóny. Zatančíme si? Samozřejmě. Muž vstane jako první, pomůže dámě se židlí, nabídne jí rámě a odvede jí na taneční parket. Začneme oblečením. Muži to mají jednoduché. Černý oblek anebo smoking, podle toho, co je uvedeno na pozvánce. Vezme-li si muž smoking, dáma se mu přizpůsobí a vezme si to nejslavnostnější, co má, tedy velkou večerní, krásné plesové šaty. Má-li muž černý oblek, žena si vezme na ples dlouhé šaty, případně dlouhou sukni stopem, anebo může jít také s délkou sukně o něco výš. Ovšem materiál a střih zůstává stále velmi slavnostní.
Muž je odpovědný i za návrat partnerky na její místo. Po tanci nabídne rámě, uvede ji zpátky ke stolu a usadí. Okay. Já bych chtěla jít tančit. Počkej, nevidíš, že dělám rošádu. Táhni. Petře, já bych taky chtěla tančit. Já ti rozumím, tobě jde o mého pionka. Dovolíte? Smím, prosím? Vlastně. Ty pičo, vole, takhle kdyby šla moje frajerka s nějakým cizím frajerem, to už by nebyla moje frajerka nadále. Sorry. Tobě taky. Hej, co je frajere? Co je, odtud jde? Co se tady děje? Berou nám dámy. Obě. A vy jste se dovolili? Ano, dovolili. Pak je všechno v pořádku. Kdybyste se více věnovali svým partnerkám, k této trapné situaci vůbec nemuselo dojít. Přátelé, můžete jít tančit. Ale píču, kdyby to nebyly kurvy, tak s nimi ani nejdou, ne? Když tam mají dej frajery u stolu. Klasicky se svádí na chlapy, vole. Díči, vole. Kurva, vole! Himmel, Herrgott! Pardon, dovolíte? Smím prosit? S radostí. Na plese se tančí, s tím musíte počítat. Jestli ovšem máte s uměním tance stejné problémy jako já, musíte se smířit s tím, že s vaší ženou budou zřejmě tančit jiní muži. Tak to vůbec. Ale nevzdávejte to. Odvážně mu štěstí přeje. Smím prosit? Určitě. A ještě jedno. No to bych nikdy neudělal, mě by každá holka poslala do píči. Každá holka. Já bych prostě neměla ty, to by nebylo o tom, že bych neměl koule tam jít, já jenom vím, že by každá holka mě poslala do píči. Proto prostě já bych tam nešel kvůli tomu. Je to pravidlo, muž by neměl svou partnerku držet jako leklou rybu. Stejně důležité jako umění tance je i umění konverzace při tanci. Já mám veliký talent pro tanec, ale není to jediná velká věc, kterou disponuji. Mám zároveň velký panický strach ze samoty. Především se vyvarujeme všech dvojsmyslných narážek a poznámek. To máte jenom jedny takové šaty? Ne. A kolik? Nevím, asi 10. Kolik přesně? Nepodrobujeme partnerku ani výslechu. Já sbírám izolátory vrchního vedení velmi vysokého napětí. Jsou zajímavé svou kapacitancí. Impedance by vás asi nezajímá. A neobtěžujeme své tanečnice ani technickými výklady, které je nezajímají. A nejtrapnější ze všeho je mlčet. Tančíte lehce jako vánek. Kde jste se naučila tak krásně tančit? Navštěvujeme s přítelem taneční školu. A vy jste chodil do tanečních kurzů? Ne, já jsem prožil celý svůj život v univerzitní knihovně. Jo! Promiňte. Dnes večer bude velmi veselo. Zvláštností plesu bývá... Co to je? ...zvaškarní. Má dlouhou tradici, hodně příznivců i svá pravidla, například přehlídku masek a jejich průvod. Maškarní ples nabízí hodně možností pro veselá seznámení, plná překvapení, když dojde k odmaskování. Tebe jsem poznala hned, Láďo. Jak jsi mě mohla poznat? Vždyť jsem celý dokonale zamaskovaný. Tomu se říká dokonalá maska, že? Není pravda. Ty vypadáš úplně jako Petr. Etiketa končí. Naschledanou. Naschledanou.